Dneska je tady v Milovicích super akce a děti si pro nás připravili písničku. Běhuško, půjč mi jednu tečku, třeba tu, co máš na zadečku, musí mi napsat za větou, ať se mi slova nepletou. Děcka, co tady dneska máte? Uspávaný Běhušek! Dobrý večer, vítám vás tady na dnešním pochodu uspávání broučků. Něco jenom říct takové malé organizaci, takže vítám všechny, hlavně děti, pro které je tady tohle uspořádáno. Vítám rodiče, babičky a dědečky. Tak, jelikož se nám tak trošku nechce stmívat, tak chviličku ještě čekáme, ale myslím, že už je čas vyrazit. Z léta rovnou do zimy. Pochodem světlušek v Milovicích uspali děti broučky a berušky, aby mohli přivítat podzim a zimu. A protože po setmění a při úplňku byla opravdu zima, celý průvod se vydal svižným krokem trasou po obci. My jsme připravili pro děti uspávání broučků, jedná se o obecní akci, vlastně nejspíš pro ty nejmenší, kdy se vlastně jedná o průvod dětí z Lampiony a je to takové loučení vlastně léta a příprava na tu zimu. Během průvodu jsme měli prostor děti na trase trošku vyspovídat. Moc se těším na dnešní úvod, když budeme uspávat broučce. Jak se dneska těšil na Lampionový průvod? Hodně dobře, protože naše babička měla oslavu, tak jsem ještě šel na oslavu. V průvodu máme i zástupce teenagerů, takže co tě přilákalo, nebo co tě navnadilo, aby si šel v průvodu? Tak ty lampiony, ten celý ten průvod. Co se ti na tom nejvíc líbí? Jak svítí ty světýlka v těch lampionech. Měl jsem lampion a uspával jsem broučky. Na co se teďkom nejvíce těšíš? Na opíkání. Po příchodu průvodu zpět čekalo na děti před obecním domem překvapení. Obec připravila pro děti vlastně táborák, opékání špekáčku vlastně. Hlavním tím úkolem pro ty děti bylo obejít vlastně vesnici z Lampiony a na jednotlivých stanovištích zapálit takovéto světýlko a při návratu vlastně tady na nich čekal už vlastně táborák, kde se mohli vlastně u táboráku ohřát, opéct špekáček. A pro rodiče, samozřejmě i pro děti byl čaj a pro ty rodiče ten svařák tady připravený. A vy jste tady dětem teď něco rozdávali, takže co jste rozdávali? Rozdávali jsme samozřejmě občerstvení, špekáčky, nějaké ty sladkosti a lampiony vlastně pro štěstí, které si můžou tady z rodiči zapálit a vypustit. Ne. Počkej. Už je to. Akce pořádané obcemi na Jižní Moravě jsou čím dál více častější a odráží se v nich také život v obci. Jak jsou akce obce Milovice pro místní oblíbené? Jsou velice oblíbené, navštěvují jich mnoho místních lidí, ale samozřejmě najdou se tady i turisti, kteří tady přespávají a navštěvují tyto akce s dětmi a jsou spokojeni. Jaký význam mají akce pro místní obyvatele? Tak hlavně soudržnost a spojitost těch místních lidí, aby drželi při sobě a aby mezi sebou komunikovali a spolupracovali.